Archeologické nálezy, pazourky, slovanskou a keltskou keramiku nebo kovové nástroje a přesky najdete od 10. ledna ve Frenštátské městské knihovně. Vystavuje tam místní amatérský archeolog Ladislav Jurášek. Pana Juráška znám zhruba asi rok teprve, protože on někdy před půl rokem vstoupil do České archeologické společnosti a už tehdy jsem jevil jako skutečně nadějný člověk, to jsem ho ještě neznal. Když potom jsem zjistil, čím se zabývá, co zná, co nachází a jakým způsobem s tím materiálem, který nachází, pracuje, tak jsem si říkal, ano, to je ten správný člověk, který se o historii umí zajímat a umí taky nějakým způsobem prostě prodat. Naprosto, byť laicky, mě ty nálezy ohromily. Protože ta atmosféra těch minulých časů, nejenom staletí, ale i tisíciletí, mě naprosto uchvátila a řekla jsem si, že lidé nejezdí tak často do muzeí a nemají možnost takové věci vidět. To jsou drtiče, se tomu říká, a ti lidi jeli, buď byl delší ten drtič a obili kdysi, než Keltové potom vynalezli Žernov. Výstava je určena nejen pro návštěvníky knihovny, ale také pro širokou veřejnost, která se zajímá o archeologii a historii od pravěku po středověk. Ladislav Jurášek pro ně připravil mnoho vzácných a zajímavých exponátů, které jen tak nikde neuvidíte. Ten člověk má skutečně obdivuhodný čich na to najít lokalitu, najít takovéto archeologické nálezy a je mu tedy z hůry dáno. A já si myslím, že v té společnosti archeologů, neprofesionálů, by to, takovýchto lidí mělo být daleko, daleko více. Výstavu Vzkazy od Keltů našeho kraje můžete navštívit až do 31. ledna. Poté knihovnu čeká od 4. do 13. února revize knih. Čtenáři si tak musí vypůjčit knihy včas, protože po dobu revize bude knihovna uzavřena.